Neměli jsme jim důvěřovat. Já to říkal, maminko. Neříkal jsem to. Tak to dopadá, když se jim věří. Já to pořád říkal. Neměli jsme těm lumpům věřit. Jestliže strana dokázala vnořit ruku do minulosti a prohlásit o té či oné události, že se nikdy nestala, není to mnohem hrozivější než pouhé mučení anebo smrt. Strana prohlásila, že Oceánie nikdy nebyla spojencem Eurázie. On, Winston Smith, věděl, že Oceánie byla spojencem Eurázie ještě před pouhými 4 lety. A jestliže všichni ostatní přijímají lež, kterou strana předkládá, jestliže všechny záznamy opakují stejnou povídačku, pak lež přešla do historie a stala se pravdou. Kdo ovládá minulost, znělo heslo strany, ovládá budoucnost. Kdo ovládá přítomnost, ovládá minulost. A přece minulost svou povahou změnitelná nikdy změněna nebyla. Všechno, co je pravda teď, je pravda odjakživa a navždycky. Je to docela prosté. Je k tomu zapotřebí jedině nekonečný sled vítězství nad vlastní pamětí. Říkali tomu ovládání skutečnosti.